Jakub Lev je na ledě teď a rozhoduje! Kormekem ve druhé hradecké přesilovce a Graham McCormack a možná ještě tečující Jakub Lev vyrovnáno 1-1. Filip Pavlík na ose. Lev! Tak 70% zápasu, že vím, jako co se kdy dělo, nebo to mám tak nějak spojený, ale samozřejmě záleží na tom zápase, jaké je. Extraplayer používám víceméně skoro po každém zápase. Vždycky nám to přijde do hodiny po zápase, takže když jedeme vlastně z venkovního zápasu, tak v autobuse si projedu takový ty nejdůležitější momenty, nebo že hrajeme doma, tak kolikrát už to stihnu třeba v posilovně, nebo když se jdu věc na kolo, takže se podívám, co se v tom zápase dělo. Mám vždycky nějaký momenty, které mě zajímají. Třeba řeknu, když jsem špatně vyřešil nějakou šanci nebo bránění nějaký přebírání hráčů. Takže takový ty detaily, co vím, že jsem třeba udělal dobře, co vím, že jsem udělal špatně, abych se trošku na to kouknul a dal se na to bacha do těch dalších zápasů. Tak vždycky, jakhle mi přijde do e-mailu vlastně zpráva od Extraplayeru, tak vždycky to rozkliknu, dám si přehrát videa, naběhne mi stránka. Když jde internet, tak a mám tady vlastně, mi naskočil, myslím, že to asi bude poslední zápas sezony, Třinec Hradec 4-1, no to se mi moc nelíbí, ale co, koukneme na to. Mám tady 28 střídání, střelu, přihrávky na střely, vhazování, plus minus účasti na ledě, takže nejčastěji si rozkliknu samozřejmě střely, jestli tam v tom zápase nějaká byla, označím si, pustím. Prvním ještě jednou. Tak už je to tady. Jo, nahození od červené čáry, tak to moc šance nebylo. Tak vlastně vyjedu si zase zpátky na toto. A hodně často koukám tím, že jsem centr na vhazování. To mi zajímá, protože tady samozřejmě jsou označeny vyhraný, prohraný. Některý jsou, máme tady vlastně rozdělené oslabení, přesilovky, všechno možné. Tady zrovna v tom zápase jsou jenom bule z 5-5, tak si označím vlastně bule, který se mi podařilo vyhrát, kouknu, dám přehrát vybrané. Zvětším si to. Vlastně koukám, co třeba chceme zahrát, řeknu v obraném pásmu, jsme domluvili krátký roh, tak koukám, jak reaguje, forčekuje soupeř. Tady třeba příklad krátký roh jsme domluvili, tak všichni vlastně se drží na jedné straně. Myslím si, že pro hráče to je dobrý, že mají nějakou zpětnou vazbu, můžou se sami vzdělávat, nemusí pořád chodit za videokoučem. Dá se naučit reakce těch hráčů, hlavně těch týmů, proti kterým hrajeme, protože to napadání se moc nemění. A když hrajeme s někým už třeba po druhý, po třetí v sezóně, tak já se na ten zápas vlastně můžu kouknout zpětně. Třeba tady jsme domluvený, vím, že jakoby, řeknu, zavírají třeba krátký roh, tak řeknu Bekovi, když na tebe nejdou prostě ostrý forček, tak si to podrž a dej nám to až dál. Třeba tady, když je vyhraná bule do středu, tak samozřejmě back musí vyjet s dlouhým ruhem. Je hrozně těžký, aby třeba ještě, když je to třeba levák nebo pravák, tak aby vyjel tím krátkým ruhem, takže vždycky se musí reagovat na tu situaci. Ale není bule, před kterou bychom se nedomluvili, co budeme hrát. Tady je Rosandič a Lakoplev otevírá skóre zápasu. Čase 11.09. Jako... To ještě vrátí zpátky. Ještě je tam, mi říkali, že je možnost, vlastně, že poznámky videokouče. A je tady vlastně on mi označí, tady je zrovna palec nahoru, ale třeba může tam být, i jak se bavili, že třeba dostaneme ten gól nebo něco a jsem ve špatné pozici, tak mi hodí jakoby červený palec dolů, ať prostě se na to podívám. Takže zase na to koukneme, co tady podle mě už jsme na to koukali na to video, to bude ten přechod přes tu modrou čáru. Jo, to je tady vlastně jako vytvoření ty šance a pak jakoby tlak do brány. A takže vlastně to je to něco, co asi tohle chce každý trenér. Třeba tam jsou nějaké chyby, nebo dostaneme nějaký gól, tak se podívám, v jakých pozicích kdo měl být, nebo spíš, abych řekl pravdu já.
a pak třeba můžu už jako na to reagovat, na tom meetingu nebo vlastně do dalších zápasů. Tyhle věci, jako i třeba jak vstupujeme do té třetiny, jsou týmy, které třeba hodně drží modrou lajnu, týmy, které víc souvají, které hrajou víc defenzivně, nechtí tolik riskovat. Takže jakoby, ty mi to řekne o těch hráčích třeba, na kterýho jedu, tak jak třeba bude reagovat. Vím, že řeknu, když pojedu prostě třeba, řeknu, z Hradce na Bohušenka, z Nohy z tréninku, tak prostě vím, že mi vystoupí. Kteří byli v tom předbrankovém prostoru. Teď ovšem 7-0 a protože Lev jen tak backendem hodil puk na bránu a trefil Horní Růžek. Dál budu využívat, když mi to bude chodit, tak budu rád a zase doufám, že mi to o nějaký to procentičko posune a doufám, že budu koukat na pozitivní věci a nebudu chodit palce dolů.